Já vám přeju krásný, krásný den. Je druhý poadventní pondělek a já jsem tady se slíbeným vysíláním, které jsem vám avizovala a které bude na téma Kdo jsem aneb? Odpovědí na vaše otázky. Baru, já nevím, kdo jsem a nevím vůbec, jak se sama k sobě přiblížit nebo jak mám sama sebe hledat. Hned na úvod tohoto vysílání bych vám chtěla říct tři rychlé informace ohledně Detoxikuj život a pak se vrhneme na toto téma, které jste si sami vyžádali, když jsem se vás ptala na Instagramu. První informací je, že vstupenky na moje přednášky, které budou na jaře napříč Moravou a také v Praze, budou k zakoupení už 12.12. 12.12. si budete moct koupit lístky, budete moct udělat radost sami sobě nebo někomu jinému, pokud toto budete stát. Každopádně já se na to moc těším, protože věřím, že jsme vybrali ta města, z kterých jste se nejvíce ozývali, to znamená, kde jsem déle nebyla, a nebo dokonce i město, kde jsem ještě vůbec nebyla, takže budu se těšit na vás jako na publikum. Bude přednáška i v Lucerně v Praze, budu tam mít Honzu Raka, bude spojená s křestem knížky nebo s křtem knížky Maják v srdci. To znamená, pokud budete chtít strávit čas společně s námi, jak u křtu, tak na besedě, tak budeme moc rádi, když přijdete. Všechno se dovíte na mém webu barboraanglišová.cz nebo detoxikujživo.cz a mělo by to tam být už zítra. Takže určitě, pokud vás to zajímá, se podívejte a můžete přijít, budu ráda. Druhá informace, o které bych chtěla mluvit, je, že vám chci říct jedno velké děkuji za to, že jste se zúčastnili nákupu mojí vánoční nabídky. Nepovažuji to za samozřejmost. Letos jsem pro vás měla připravený balíček všech mých knížek a musím říct, že ponejvíc mě dostalo to, jaké mi píšete maily, jaké jste mi psali příběhy, to znamená, pro koho tu knížku chystáte, proč, anebo proč je chystáte všechny pro sebe. A některé ty příběhy jsou opravdu dechberoucí. Takže za ty vám chci poděkovat a na takové maily samozřejmě odpovídám sama. Buďte trpěliví, snažím se, aby to mělo hlavu a patu, takže jakmile mi čas dovolí, někomu z vás odepisuji a věřím, že to pro vás bude mít větší hodnotu, než kdyby vám napsala jenom asistentka děkuji. Takže z tohoto důvodu děkuji za vaši trpělivost. Poslední informace je pro členy klubu, že videa, která v klubu mají být, tam budou do konce tohoto týdne a najdete tam samozřejmě i vánoční překvapení. Takže pokud jste členy klubu a vyhlížíte další videa, tak do konce tohoto týdne je tam najdete. A já budu moc ráda, když mi poté napíšete, jestli vás to potěšilo a vůbec zpětnou vazbu na to, co se v klubu učíte a na to, co nasáváte v této energii, protože vy, kteří maily píšete pravidelně, tak sdílíte některé niterné věci, které by mě třeba ani nenapadly a které mě vždycky naplňují radostí. Takže vám chci poděkovat, vám všem, kteří tady jste, kteří spolu se mnou tvoříte Detoxikuj život. Já se budu modlit, aby tentokrát naše živé vysílání vydrželo, aby nevypadlo, jako se mi to stalo před chvílí, a jdeme se vrhnout na téma, na které vlastně čekáte a kvůli němuž jste dneska přišli. A to téma je, jak nalézt sama sebe, jak najít svoje poslání, jak to udělat, abyste věděli, kdo vlastně jste, protože spousta z vás píše Baru, ale já vlastně nevím, kdo jsem, nebo Baru, ale já tápu, já nevím, jak najít moje poslání. Mě nic nebaví, nebo mě baví spousta věcí, ale zkrátka nevidím to svoje poslání, to, u čeho bych si byla jistá nebo jistý, to zkrátka to ono. A od toho tady je dnešní povídání, protože já se vám budu snažit říct pár věcí, na které je opravdu z mého pohledu, z mého subjektivního pohledu, nutné myslet a kterými kroky je nutné projít,
pokud chcete na této cestě se dostat někam dál a získat i takový nadhled, anebo úplně jiný náhled na situaci, ve které jste. Tak, tou první věcí, o které bych dneska chtěla mluvit, je prastarý program, který my všichni máme sami v sobě, protože ho do nás krátka vkládají rodiče, ale hlavně i společnost, ve které žijeme. A ten program by se mohl jmenovat Koukej se zavděčit všem. Víte, ve chvíli, kdy budete chtít opravdu se dostat sami k sobě, do vlastního nitra, kdy budete chtít poznat, kdo jste, kdy budete chtít poznat, co vás opravdu baví, co vás opravdu těší, co vám opravdu vyluzuje úsměv na rtech a tak dále, tak budete muset, ať se vám to bude líbit nebo ne, protože zpočátku to není úplně lehký nebo jednoduchý krok, přetnout tento program, vystoupit z něj a přestat se zavděčovat všem kolem vás. Ten náš program velí, že pokud se budeme zavděčovat lidem kolem nás, pokud budeme dělat buď to, co chtějí, nebo budeme takový, jaký nás chtějí mít, nebo se zachováme tak, jak oni očekávají, takže ti lidé budou spokojení a pro nás z toho plynou určité benefity. Usmívají se na nás, mají nás rádi, dají nám vlastně nějakou citovou investici, která v našem životě může chybět. To znamená obětí, pochvalu, nějaké povzbuzení, přijetí a tak dále. My si moc neuvědomujeme, že toto by lidé měli dělat bezpodmínečně a ono se to ani moc často neděje, protože k tomu zkrátka nejsme vedeni. A pak stojíme právě v tom bodě, kdy se necítíme tak nějak úplně fajn. Vnímáme, že chceme něco změnit. Vnímáme, že to, co žijeme, nejsme úplně my, ale nevíme, kdo vlastně jsme my. Protože my jsme taková snůška uspokojování potřeb, požadavků jiných lidí, ať už vyřčených, anebo nevyřčených. Někdy stačí, aby se na vás někdo, kdo k vám má blízko z rodiny nebo z práce, jenom podíval a vy už víte, co jako chce, co po vás požaduje. To víte někdy mnohem rychleji, než abyste si položili otázku, co vlastně chcete vy. A když se nad tím zamyslíme, tak tento program je takovou vstupní bránou. Pokud vy ho dokážete přerušit, pokud si dokážete říct, že zavděčování se všem je opravdu velmi krátkozraká politika, jak v tom, že ti lidé si na to zvyknou a tudíž zanedlouho to nebudou nijak oceňovat, to znamená, vy budete muset neustále vydávat víc a víc energie, aby ti lidé vám dali zpátky to, co jste očekávali. Ale také v tom, že se neustále vzdalujete sami od sebe. To znamená, pokud se chcete dostat sami k sobě, pokud je pro vás důležité to napojení na vlastní já, tak je nutné si položit základní otázku, co chci já, čím se můžu zavděčit sama sobě, co můžu udělat, abych z toho měla opravdovou radost. Jo? A pokud si tyto otázky začnete pokládat, tak zjistíte, a naleznete na ně odpovědi, férové odpovědi, které se budou ozývat z vašeho nitra, tak možná velmi rychle zjistíte, že doteď děláte všechno možné pro všechny možné lidi, ale neděláte nic sami pro sebe. Nic opravdového, co potřebujete k tomu, abyste mohli poslouchat nebo naslouchat hlasu svého nitra, abyste se mohli propojit, abyste si byli blíž, abyste věděli, co vůbec tady uvnitř chcete. Takže ten první bod je nutnost přerušit program zavděčování se všem kolem mě, primárně. Druhá věc, to je jedno, jak chcete, bych nazvala věčný čekatel. My často, když opustíme ten program toho zavděčování a odpovíme si na ty otázky, co chceme, tak se ocitneme, nevím proč, ale je to tak, v roli čekatele. To znamená, že se snažíme pořád odsouvat to, co chceme my. Buď je špatná doba, nebo je špatný počasí, nebo to teď nejde v práci, nebo to teď nejde kvůli dětem, nebo to teď nejde kvůli penězům, nebo to teď nejde, protože nemám tu zkušenost, nemám dodělanou školu, jsem mladá, stará. Víte co? Ve chvíli, kdy si odpovíte na to, co chcete,
A je jedno, jestli to bude takhle maličká věc nebo něco většího, protože energeticky to vůbec nemá žádnou hranici. Tak je dobré, když si uvědomíte, jaké kroky byste měli udělat, k jakým krokům vás to půjde, abyste tu věc mohli začít naplňovat, abyste se vůbec dostali do energie naplňování toho přání a aby potom mohli se skládat z vašeho okolí na základě té vaší pozvednuté energie, ty impulzy jeden po druhým a mohli vám na té cestě pomáhat. K tomu je ale důležité to, abyste se na tu cestu vůbec vydali. To znamená, chci umět anglicky a sedět takhle doma opravdu nestačí. Chci umět anglicky a popřemýšlet o tom, jestli se teda chci učit anglicky v zahraničí mezi rodilými mluvčími nebo tady s rodilou mluvčí, která přijede do Čech nebo ve skupině. To už je určitý krok. Přemýšlím, jaký způsob by mi vyhovoval. A stejně tak pak k tomu kroku, který si vyberete, můžete vymýšlet další malý první krok. A pokud to začnete dělat, tak najednou kolem vás, jak budete v té energii toho konání a toho přání, se začnou vyskytovat lidi, příležitosti a situace, které vám v tom budou pomáhat. Jo? Takže druhá věc je nesnažit se zůstat v roli věčného čekatele. A hlavně opravdu udělat ten první krok. Pokládat si každý den jednu další otázku, která vás vede po té cestě. Třetí věc. Je to klišé, když to řeknu tak, jak to klišé je. Výstup z komfortní zóny. Nám se zkrátka nelíbí jít za hranici něčeho, co nám je ještě pohodlný. To znamená, když u něčeho víme, že něco uděláme a dostane se to do té naší komfortní zóny, zůstane to v ní, tak to uděláme. Například chci uslat postel, tak vím, že třeba byť to není činnost, kterou bych milovala, tak ji udělám, protože mi to nic neudělá a je to za 10 minut hotový. Ale může se vám stát, že ten první krok, a to se stane určitě, definitivně, pokud to je ten pravý první krok, bude za hranicí té vaší komfortní zóny, za tou hranicí, kterou jste si tady v hlavě zkrátka vystavili. To znamená, budete muset udělat něco, co něco obnáší, co se vám úplně nelíbí, nechce, nevěříte si, nevíte, jestli to bude v pořádku a tak dále a tak dále. A tohle je situace, která z mý zkušenosti zastaví 50% lidí. Že oni to chtějí, oni vědí už, co chtějí, oni se snaží nečekat, ale když přijde na ten první krok, tak couvnou, protože mají pocit, že se jim nemusí povést, že by se jim nelíbilo to udělat, že to je spousta času, energie a oni neví, jaký to bude mít výsledek. Jakákoliv pochybnost, která vás odrazuje od toho prvního kroku, protože vede ven za hranici toho vašeho pohodlíčka, je správný. Je úplně jedno, jestli se vám to hned povede, anebo jestli se vám to hned nepovede, a tak si natlučete, vstanete a bohatší o zkušenost půjdete dál. Ale už tam budete, jo. Pokud nedovolíte za tu hranici sami sebe pustit, tak nemůžete energeticky se dostat k ničemu jinému, než k tomu nebo k ničemu podobnému, co je v té vaší komfortní bublině. To je dobré si uvědomit. To vás možná zvedne ze židle, protože, jak říkal můj děda, voda v louži, kde není přívod ani odvod, prostě zasmrádne. A tak to zkrátka je. Ono se může jevit na první pohled, že je lepší ta stojatá voda, která je vyhřátá sluníčkem a kde to je v pohodě. Ale není lepší. Z toho dlouhodobého hlediska tato voda prostě hníje. A stejně tak my, pokud si nedáme šanci něco zkusit, něco někam se posunout, někam se vyvíjet, tak zkrátka budeme stagnovat a ta naše energie bude zkrátka klesat. Jo, bude se měnit, ale ne k lepšímu, k horšímu. Takže to je další věc, kterou bych měla na paměti. K tomu náleží další krok, který děláme jako děti vlastně pořád a jako dospělí skoro vůbec, a to je učení se novému.
Položte si otázku, kdy naposledy jste se naučili jen tak něco nového. Položte si otázku, jak často tyto situace vyhledáváte. Jestli dáváte svoji energii, svoji bytosti a svému vývoji nějaký impuls. Jo? Je to jako, když budete jezdit v autě, které má ruční řazení, a pak se leckdo, byť se to zdá jednodušší, bojí si sednout do auta, který má automatický řazení. A odkládá to, mají třeba dvě auta v rodině. Znám ženu, která jezdí ve starém autě s ručním řazením, které už má i technické problémy, jenom proto, že není schopná to zkusit sednout si do toho druhého auta. Bojí se, má strach, má obavy, zkrátka to nezná a nechce se jí něco měnit. Je to stejný s každou jednou věcí. Jo? To znamená, my jsme například navyklí nějakou trasu chodit pěšky a nechce se nám tu trasu měnit. Nechce se nám koukat na nové věci, poznávat tu novou věc, novou trasu, co když to bude delší, co když to bude víc do kopce, co když tam potkám někoho divného. Zkrátka my se snažíme z každé jedné situace utéct, pokud tam musíme se v dospělém věku učit něčemu novému. Proto tolik z nás setrvává na pracovním místě, kde se k nám nechovají laskavě, kde není dobrá energie, kde nás šikanují, kde nás ponižují, ale představa, že přijdu do nového kolektivu a musím znova se učit poznat nové lidi, musím se učit novým postupům v práci, musím něco nového vymyslet, je tak děsivá pro mnohé, že radši setrvají tam, kde jsou v té nespokojenosti. Ale učit se nové věci neznamená rovnou, že musíte skočit s padákem na zádech. Ale je to o tom, že začnete maličkostma. Zkrátka maličkostma. Udělejte každý den něco nového. Rozhlédněte se kolem sebe a vyzkoušejte něco nového. Něco, co jste nikdy neskusili. Ruční práce, něco se naučit, něco zkusit opravit, třeba muži. Něco zkusit jinak pojmout, o něčem jinak přemýšlet. Rozumíte? Udělat tu změnu, která vás donutí udělat něco nového, udělat něco jinak. Protože to je ten čerstvý vítr do vaší energie, který potřebujete k tomu, abyste se mohli vibračně posouvat. Jo? Takže stagnace nahoru nevede. Ta vede, ta drží a potom vede postupně spíš dolů. Ale ve chvíli, kdy na sobě pracujete v tomto systému, tak ta vaše vibrace bude stoupat. Protože každá jedna nová věc znamená každou jednu novou zkušenost. A díky zkušenostem a tomu, že to zkoušíme, rosteme, díky tomu se vyvíjíme, díky tomu zrajeme a nabíráme zkušenosti. Další věc, kterou bych chtěla zmínit a není moc častá, je říkejte to, co cítíte, že je fajn. Říkejte to, co cítíte, že je správné. Já si pamatuju, že leckdy, když se řešilo něco v práci nebo ve škole, tak člověk, byť moc dobře věděl tady, že to je v pořádku, že to je správné, že by to měl říct, že to je jinak, než někdo ukazuje nebo říká, tak ho někdy zastavil strach. Někdy člověka úplně paralyzuje strach, že není schopen to říct. Někdy člověka paralyzuje takové to primární vlastní sobectví, kdy si říká, že když to řekne a tím bude proti nadřízenému, nebo se někoho zastane a tím bude proti nějaké skupině, nebo jakákoliv podobná situace, že zkrátka jakoby pro něj nedopadne dobře. A ono se to tak může zdát, že on jakoby předtím zavře oči a odejde. Ale pak vás to tam hlodá. Pak ta energie se tam ukáže. Pak vy moc dobře cítíte a víte, že jste to měli říct, měli udělat, měli na to poukázat. Měli jste se zastat, měli jste se zeptat, jestli je to v pořádku, když vidíte na ulici nějakou situaci a podobně. A leckdy si to pak i vyčítáte. Já říkám, pokud cítíte tady a pokud cítíte vehementně, že něco je správné říct, ať už to má pomoct komukoli, možná i jenom vám nebo té situaci,
nebo někomu cizímu, nebo zkrátka to tam máte, že teď máte říct, co považujete za správné, tak to řekněte. A řekněte to, i kdyby ten důsledek měl být jakýkoliv. Protože mně se ukazuje v životě, a ukazuje se to i v životě lidí, kteří mi dáváte zpětnou vazbu, že člověk, když ten krok udělá a někdy má i pocit, že nesklidil nic dobrého, se posune v té odvaze dál, odsune ten strach a najednou během několika následujících dní do toho života v této energii něco přijde. To znamená, jakmile to ucítíte, řekněte to. Tak, další věc, o které bych chtěla mluvit, je, nečekejte, že to, co se zdá normální vám, se bude zdát normální i jiným lidem. Jo? V tom jsem žila poměrně dlouho, že vy něco považujete za naprostý standard. Třeba, že vy to neděláte a ten druhý by to taky nikdy neudělal. A když se to stane, tak vás to velmi lehce, jako takový nezdravý vír, vtáhne do takové té věci, kdy budete mít tendenci ho odsuzovat, nebo mu to vyčítat, nebo zkrátka jim opovrhovat, protože udělal tuto věc a tak dále, což vaší energii nepomůže a sami k sobě se taky nedostanete. To znamená, pokud tady jste a pokud víte, že tady chcete být sami pro sebe ještě víc, že chcete být spojeni sami se sebou, přestaňte přemýšlet o tom, jak se druzí lidé chovají. Jo? Pokud se chovají tak, že ovlivňují jenom sami sebe, nechte je na pokoji. Nesuďte je a neočekávejte, že oni se dokáží chovat k vám jako vy k ním. To, co děláte vy, je vaše. To, co říkáte vy, je vaše. Vaše energie. A to, co dělají oni a to, co říkají oni, je zase jejich energie. A jejich volbou, jestli to udělají tak, jak vy si představujete, nebo to udělají úplně jinak. Na vás je, abyste to dokázali přijmout a abyste dokázali neopovrhovat tou třeba ve vašich očích špatnou volbou toho člověka. A poslední věcí v tomto výčtu, které mi přijdou velmi důležité, je odpuštění. Taky klišé, dalo by se říct, ale já mám na mysli to, že pokud nedokážete odpustit tu negativní energii, kterou v sobě můžete mít, kvůli tomu, já se omlouvám, jak se kdo chová k vám, anebo kvůli tomu, jak jste se k sobě chovali vy, anebo kvůli tomu, jak vy jste se k někomu chovali z minulosti, tak nemůžete energeticky pozvednout budoucnost. Protože to, co jste udělali. Teď v tomto přítomném okamžiku tvoříte svou energii to, co se bude dít v budoucnosti. Kdy to bude dalším pro vás přítomným okamžikem. To znamená, vy teď vytváříte svůj přítomný okamžik. A to, jaký bude, záleží zcela na vás. Pokud se budete hrabat v něčem, o čem tvrdíte, že to nejde odpustit, tak mi věřte, že tato negativní a neprospěšná energie vás dostane do stavu, kdy v každém jednom přítomném okamžiku budou do vašeho života proudit podobné zkušenosti. To znamená projít odpuštěním jako takovým, proto, aby ta budoucnost, která na vás čeká, mohla být taková, jakou si ji představujete, je velmi důležitý a velmi fungující krok. Takže to jsou takové věci, které pokud vyzkoušíte nyní z takového toho jednoduchého seznamu, o kterém jsem mluvila, tak vás začnou navádět, budou vás postupně navádět k vám samotným. Pokud dodržíte tyto principy několik málo dní nebo týden, dva týdny, tak pocítíte
energii, ta se začne kolem vás měnit. A pak stačí si všímat impulzů. Může se vám stát, že najednou budete chtít dělat něco úplně jiného. Tak to vyzkoušejte. Může se vám stát, že něco, co děláte dlouho, najednou nebudete chtít dělat vůbec. Tak s tím přestaňte. A může se vám stát, že potkáte někoho, kdo vám nabídne, abyste zkusili něco, o čem jste ani neuvažovali. A když to vyzkoušíte, tak zjistíte, že to je ono. Naše poslání, které je v souladu s naší duší a s naší identitou jako takovou, je jasně daný. Je to něco, co když děláme, tak o tom nemusíme přemýšlet. Něco, co samo plyne. Něco, co nás neunavuje. Něco, co nás naplňuje štěstím. A na nás je jenom utvořit ty podmínky k tomu, aby se to mohlo v plné síle projevit. A pokud to dokážete, tak dřív nebo později se zastavíte a budete vědět, že to máte, že to je ono. Nejde si to vynutit, nejde to rozumem vymyslet, je to něco, co přijde úplně samo. A já vám držím palce, aby se vám to povedlo a abych brzo četla další maily, kde mi napíšete, že se to děje. Protože věřte mi, pokud po té cestě půjdete a nebudete o tom přemýšlet, budete to prostě jenom dělat, tak to přijde a vy to poznáte. Takže děkuju, že jste tady dneska byli. Budu se na vás těšit opět v pondělí za týden. To bude už náš společný třetí poadventní pondělek a nachystám si pro vás takové malé překvapení. A jinak v textu, který přidám k záznamu tohoto videa tady na Facebooku i na YouTube, najdete výzvu, která platí pro příští týden. Mějte se krásně.